celou moji tvorbu prostupuje láska a bolest. Ex amore et dolore. Já jsem měl tuberu. Vzniklo to za války, tenkrát měl tuto nemoc dost lidí. Bylo to dost špatně léčitelné. Já jsem dostával takzvaný pneumotorax, trvalo to 6 let. No, já jsem musel v podstatě opustit školu jak grafickou, tak sochařinu. Já jsem ale zaplať pánbu měl výbornou maminku, která mě tady velice pomohla. Já říkám, že mě dala po druhý život. Když jsem ležel 3 měsíce v nemocnici, tak mi den co den nosila jídlo a jídlo dobrý, který zase vozil tatínek z venkova. Dokonce si na to pořídil i pouzdro na čelo, aby mohl přes tu celnici na tom nádraží kolem těch Němců pronést ty masa, množství a ty mouky a tuku a všeho. A to mě maminka vařila a nosila a já jsem se takhle vlastně uzdravil. A dožil jsem se, dneska je mi přes 80 let, a já někdy to beru jako veliký vítězství. Na každé škole, v kterýkoliv době, se vždycky vytvořilo jakýsi skupenství lidí, jakýsi party, jakýsi veliká přátelství vznikala a to se většinou táhlo po celý život. Já jsem se s tím nesetkal, jenom v malý míře. Ale ta velká přátelství, které vznikají mezi výtvarníky, vznikají většinou vždycky ve škole. Snažil jsem se navázat ty kontakty, prostě dostat se do té situace, abych byl někam zařazen. Ale to už se mi bohužel asi nepovedlo, asi už nikdy nepovede, protože čím je člověk starší, tím je víc jako považovaný za většího a většího outsidera a už to jako jaksi se nedá napravit. To je ta moje bolest a to moje takový trochu neštěstí v tom mládí. Námětově byla moje tvorba od 60. let orientovaná pro církevní prostory. Začala z toho růst takzvaně sakrální tvorba. A tomu jsem se věnoval, řekl bych, velkou část svého života. No a pak jsem se dostal do Německa, dostal jsem zakázku na křížovou cestu první. Těch křížových cest mám za sebou už 9. V Německu mám vyzdobených asi 30 kostelů. A tak to pokračovalo, pak se to ještě rozmnožilo o Švýcarsko. Našel jsem spoustu zajímavých přátel, konekcí. Udělal jsem si maličkou reklamu tím, že mě vybrali tenkrát na jednu prestižní výstavu v Kolíně nad Rýnem, která se jmenovala Ars Sacra. A tato výstava mě vlastně otvírala neustále potom leta a leta dveře, protože když někdo řekl, on vystavoval na Ars Sacra, tak to byl takový jako punc maličko, jako nějaký hodnoty, nějaký kvality. To bylo za doby komunismu. Oficiálně výstavu jsem si nemohl v Čechách dovolit.
To jsem si mohl dovolit v Německu. Mám dceru, která žije ve Francii, v Paříži. Já jsem za ní mohl jezdit a tudíž jsem tam mohl trávit pár měsíců se svou ženou. A taky já třeba tvrdím, že největší a nejlepší akademie pro mě byla Paříž. A z těchto důvodů jednak pochopitelně jsem byl líp informovaný. Mohl jsem víc vidět, než výtvarník, který byl zavřený tady v tom komunismu, tady v té době. A já jsem měl tu výhodu, že jsem tam opravdu mohl něco studovat. Dokonce jsem tam i jeden čas vyučoval na řezbářské škole. Takže jsem s tou Francií měl možnost se dostatečně seznámit. Proto tvrdím, že nejlepší ta moje učební doba takzvaně byla v té Francii. A možná, že se to i promítá do té mé tvorby. A tak si vzpomínám na dobu, kdy jsem viděl rozsáhlou výstavu Henri Laurence v Pompidou centrum v Paříži a tam jsem chodil den co den, seděl jsem tam na zemi a tam jsem pokreslil desítky a desítky škicáků. A z těch škicáků já ještě dneska neustále čerpám a to bylo pro mě tak jako zjevení. Já jsem se v českém výtvarném umění nebo českému výtvarnému umění odepsal v době, kdy jsem začal jezdit do toho Německa a do té Francie, tak jsem se trošku odepsal tady z té scény. Když jsem začal koketovat s výtvarným uměním, tak jsem začal kreslit a začal jsem chodit na grafickou školu a tudíž jsem začal být jako grafikem. A pak jsem teda se stal sochařem a tam jsem vždycky měl pocit, že mohu uplatnit dostatek toho řemesla. U té sochařiny to řemeslo je jako daleko víc výraznější a potřebnější než u té malířiny. A já jsem začal s tou sochařinou, začal jsem pochopitelně s hlínou, pak jsem se naučil to odlejvat do sádry a v té době mít na bronz a na kámen, to mě připadalo takový dost nemožný. Tak jsem začal plastiku ve dřevě. Když jsem dělal volnou plastiku sochu podle kresby, na který jsem proštudoval, jak ta socha musí vypadat, a teprve tu kresbu pak jsem přenášel do toho dřeva. A nebo jsem dostal kmen nějaký nádherný, někde jsem objevil kmen, a teprve, když jsem viděl ten kmen, tak jsem začal vymýšlet tu sochu do toho kmene. Protože vždycky jsem měl pocit a vždycky jsem věřil tomu, že ta socha tam je v tom. A teď šlo jenom o to odstranit ty zbytečné třísky a ty kousky a z toho musí vylézt ta socha, která tam v tom dřevě vždycky byla, v tom kmeni. Když jsem začal sochařinu, přišel jsem k tomu dřevu i náhodou trošku. Jako každý začínající sochař si postupem času vybírá materiál, svůj materiál, který se pro něj stane životním materiálem. Jenom u té hlíny a sádry jsem nechtěl vydržet. Už jako malý kluk jsem miloval dřevíčka různý. Vonělo to, každý dřevo voní, každý dřevo jinak voní. Když jsem potom dospěl a začal studovat sochařinu,
jednou se mi stalo, že přišel ke mně jeden architekt a postavil mi na ponk krásný kmen višně. To je nádherně barevný dřevo, když se to vyleští. A taky to voní. Voní to po té višni. A já jsem si s tím nevěděl rady, pochopitelně. Neměl jsem dláta, palici, nebyl jsem zařízený na to dřevo. Mně chybělo řemeslo. A řemeslo u té sochařiny je strašně důležitý. No a to byla vlastně moje první socha ve dřevě. To mohlo být tak v 50. letech. Trvalo to zase pár let, než jsem přišel k té klasické soše z toho dřeva. A to dřevo se mi stalo celoživotní láskou takovou. Kámen jako materiál mě připadal vždycky chladný, studený. Byl pro mě z začátku příliš tvrdý. A já jsem jako v mládí byl dlouho nemocný, tak jsem si říkal, na to bych neměl, na to nestačím. A pak jednou při jednom sympoziu v Německu sochař, který dělal s kamenem kameník, ke mně přišel a říká, ty se nadřeš víc než já. A já jsem nejraději měl dub a jasan a to byla dost velká šichta. To byla práce namáhavá dost. Často jsem se zranil nějak nebo měl tenisový loket a takový různý problémy. Takhle jsem přišel vlastně k sochařině ve dřevě. A já jsem mezi touto prací si zašel třeba do sběrných surovin nebo na Blešák a nacházel jsem tam různý artefakty a z toho jsem začal skládat ty svoje stroječky. Takový kolečka, všelijaký páky, kusy železa, dřevěný, železný, z umělý hmoty. A začalo se mi to jevit jako takovej materiál, z kterého by se dalo něco udělat. Tak jsem začal dělat všelijaký objekty. Prostě jsem skládal dohromady různý materiály i různé formy. Zdá se mi to velice často, že moje dílo je roztěkaný. Já totiž jsem člověk, který nedokáže zůstat na jednom místě. Já to neumím, já nemůžu prostě, já mám etapy, tak se snažím den co den něco produkovat, něco aspoň vymyslet, dokázat něco, abych se za to nemusel stydět. Thank you.
každý většinou máme nějaký náměty. Někde bereme takzvaně tu inspiraci, i když to slovo moc nemiluji. Já dostávám inspiraci úplně jinde asi. To vysloveně dostávám do toho mozku. Já jsem celý život experimentoval v podstatě. Já jsem vycházel z románský, z gotický plastiky. Pak jsem dělal naprosto nefigurativní plastiku. Těch soch vzniklo, dneska si říkám, bohužel málo, ale tyto pocity mám celý život, že jsem něčeho mohl udělat víc, protože já nevydržím na jednom místě, já nemůžu stát na jednom fleku a pořád a pořád jít tou stejnou cestou. Já prostě v takový ty svý zběsilosti a věčným hledání najednou přestanu s tím, co jsem se naučil a co jsem dělal léta, a začal jsem jinde vlastně. Teďkon se to promítá do malby. Dneska při tom obraze vycházím z kresby. Já nejsem malíř, který prostě přijde k plátnu, a jako já jsem kdysi přišel k tomu špalku toho dřeva a viděl jsem tam tu sochu, tak ten malíř, který maluje celý život, tak přijde k tomu čistému plátnu a najednou tam začne objevovat něco, veme štětec barvu a začne malovat. Já prostě musím ten obraz mít nakreslený, napřed udělat kresbu. A ta kresba, to je sochařská kresba. Takže v tom obraze se to promítne, pochopitelně. A já ten obraz víc modeluju, než maluju. Já tam používám pasty a i v té kresbě se to prostě projeví, že tam je zatím ta socha. Pro mě v životě nejdůležitější bylo vědět, že přijdu k někomu a on mě obejme a že mě má rád. To byl pro mě nejdůležitější moment mého života. A potom přišel zlom, který byl pro celý další můj život velice tragický. Byl to okamžik, který mě velice, bych řekl, přetvořil. Umřel mi tragický syn. Dobrovolně odešel z tohoto světa. Byl to pro mě okamžik, kdy jsem si myslel, že musím umřít s ním. Bůh mě neopustil. Já o tom dost nerad hovořím, ale ta tragédie byla zvýšená tím, že já jsem toho svého syna našel a on ležel u toho svého ponku. On byl houslař. Sám jsem ho ještě s někým vynášel a to ovšem není jednoduchý o tom hovořit, protože se to všecko člověku vrací. Já prostě od toho nemůžu a nechci utíkat. Já dokonce jsem udělal to, že ten ponk jsem si odvez a u toho já dodnes pracuju. Dodnes ten ponk chráním. Já tam na něm dodnes vidím ty zářezy, který ten můj Rafael tam vytvořil. Já ten ponk bych nikdy nemohl dát z ruky, až já umřu, tak ten ponk zdědí zase můj syn, který je taky sochař. Já jsem
viděl tu mámu nad tím synem. Já jsem to prožíval pochopitelně jako táta, byl to prvorozený syn. Mně se to promítlo do mý tvorby. Takže když říkám, že jsem viděl tu mámu nad tím mrtvým dítětem, tak se mi stalo takovým dominantním námětem pieta. Jednou jsem seděl takhle někde ve vinárně nebo v kavárně, kde jsem si kreslil a udělal jsem tam asi rychlý škici takový. To bylo na účtenky od vrchního. A když jsem to doma přehlídnul, prohlížel, tak jsem najednou zjistil, že tam je samá pieta. A já to skoro nevěděl. Já jsem prostě automaticky kreslil jenom piety. A to má člověk v sobě tak zažitý, že se musím přiznat, že když přišla nějaká zakázka a mluvilo se tam o pietě, tak to bylo moje nejkrásnější téma. A bylo to všecko pod tím vlivem té smrti toho syna. Jedna velká pravda je ta, že ta moje tvorba je částečně kus oběti. Že prostě to je jako se někomu obětovat a dostávat tu oběť. Já prostě tu oběť mám v sobě, já ji mám zažitou po té tragické události a to se i promítá v té mojí soše nebo v tom mým obraze. Je to kus oběti, ta tvorba. Člověk impulzivní, jsem člověk, který se dovede rozčílit, jsem člověk, který dovede milovat. Mám pocit, že nedovedu nenávidět. A jsem člověk, který se celý život snaží nemít nepřítele. A jsem člověk, který má v sobě takovej pocit, že je tady na tom světě proto, aby někomu posloužil. Ne posluhovat, ale sloužit. A o to se celý život snažím. Moje modlitba je za ponkem. Já když stojím za tím ponkem, tak mám opravdu pocit, že to je jakýsi druh mojí modlitby. Protože já dávám život tomu materiálu a dalo by se říct, že to je rozmluva s tím pánem, protože já prosím toho pána o tu sílu a když se mi to trochu podaří a tu sílu mám, vydržím, tak opět si uvědomuju, co jsem vlastně dostal a začnu si s tím materiálem rozmlouvat. Pak když ta socha je hotová, tak já vím, že to bylo s pomocí toho pána a že jsem vykonal, co asi on si přál nebo co mě napověděl a uvědomuji si, že to byla modlitba. To vědomí, že ten pán je neustále se mnou, znamená tolik, že když někdy si myslím, že nemohu, poprosím o sílu a vždycky mám pocit, že mě bylo pomoženo. Opravdu. Opravdu vždycky si to myslím. Je to pro mě vždycky duchovní záležitost a taky cítím to, že kdybych přestal pracovat, to je začátek mýho konce a nevydržel bych bez práce. Pořád jsem tady ještě k tomu, abych maličko třeba někde mohl posloužit a sloužit. Ze vším se člověk musí poprat a všechno musí, když pokud bere vážně, tak ho to vyčerpá. Kdybych nemohl dělat už z jakýchkoliv důvodů, tak mám pocit, že bych nemohl žít. Romain Rolland jednou napsal, pracovat znamená zabíjet smrt.
A tak ještě ve svých 82 letech furt pracuju a snažím se tedy zabíjet tu smrt.